Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů na hru The Binding of Isaac a spousta z vás chtělo, abych hrál Blue Baby dneska, tak budeme hrát Blue Baby. Mimochodem nezapomeňte psát opět do komentářů, komu mám hrát příště, protože mi to ulehčuje práci. Ale když tak vybírejte nějaký, který jsme nehráli někdy v minulých dílech. To je jediná podmínka, abyste si mohli vybrat, za koho chcete, abych hrál. Takže Blue Baby má jenom modrý srdce, jak si můžete všimnout, nemůže mít červený. Což samozřejmě má svoje výhody i svoje nevýhody. Hned ze začátku dostaneme Space Baritem, což není úplně špatný, sice ten Space Baritem není moc dobrý, ale nahradí nám aspoň poop. Takže máme něco lehce užitečného. A Blue Baby má lehce zvýšenou damage asi po 5% oproti ostatním, takže to je fajn. A můžeme chodit do všech challenge roomů bez problémů, protože máme jenom modrý srdce samozřejmě. A máme nesmrtelnosti z Polaroidu, Horror of Babylon je pořád aktivovaná u nás. Prostě to má spousta výhod. A víte, co já udělám? Já čeknu tady to. Tak. Musí dvě bomby, protože to se rozhodně vyplatí. Sice tam nebyl Secret Room, a to se nedá nic dělat. Nemůžeme mít úplně všechno. Samozřejmě, že tady do toho Curse Roomu bych rozhodně neměl chodit. A asi do něj půjdu. Těžko odolat Curse Roomu vždycky. Ne, možná dneska do něj nepůjdu. Za normálních okolností bych vždycky do nich šel, ale dneska se na to prostě nějak necítím. Takže půjdeme na bose a pak se asi vydáme do dalšího patra, protože těžko říct, kde je Secret Room. A já cítím, že na mě jde Cake. A máme tady zase tohohle jezdce Apokalypsy. Sakra, proč tady máme vždycky jezdce Apokalypsy? Já chci nějaký Cube of Meat, teda právě že chci nějaký... shit. Mě trefila mrcha. Právě že chci nějaký pořádný itemy na prvním patře. Korza Blue Baby, protože tohle se mi vůbec nelíbí. No uvidíme jak to dopadne, zatím to s náma nedopadá moc dobře. Co si budeme nalhávat. Ale to bylo tím, že nemám ráz jezdce Apokalypsy. Tak. Dostaneme Cube of Meat, fajn, máme nabitou tady tu věc, tak zkusíme tady, i když myslím, že tady asi stejně bejt nemůže. Ale, třeba budeme mít štěstí. Dostaneme z toho 7 centů, máme jich 9, takže na příští patro potřebujeme už jenom 6, aby jsme se mohli dostat do obchodu. Tak, na to, že to bylo první patro. Tak jsem ztratil takových srdcí, až to pěkný není teda. Nevím jak dalece půjde další hra. Když... No tak tohle je nádhera. Tohle je naprostá nádhera, další cent. Nemáme ale ty, co? Nemáme klíče. To by rozhodně mohl být problém. Protože se nemůžu dostat do Secret Roomu a nemůžu se ani dostat do obchodu, kdybych ho popřípadě našel. Teda do obchodu. Jo, do obchodu, kdybych našel ty peníze, které potřebuji, abych se tam mohl dostat. To je zlý a nepěkný. Ale tak, co se dá dělat? Zkusíme a uvidíme, co z toho bude. Samozřejmě máme Cube of Meat, jak jsem říkal, a blokuje slzy a dává damage na kontakt nepřátelům. Samozřejmě blokuje slzy jenom v tu chvíli, kdy je na jejich úrovni. Ne, jakože by blokovala slzy pořád, to by bylo až moc silný. Tak, to je to slovo, který hledám. Hop, a zničíme tebe. Paráda.
Podíváme se, jestli když máme tady to, tak se podíváme, jestli tady není secret. Není tady secret room, OK. Zvláštní. Ale tohle je paráda. Sice nás to trošku zpomalí, ale přidá nám to nějakou damage. A přidá nám to hlavně život. Což je taky super. Za normální okolnosti by to přidalo prázdný kontejner srdíčka. Ale samozřejmě tím, že jsme Blue Baby, tak nám to nemůže přidat prázdný. To znamená, že máme plný. Samozřejmě z Blue Baby vždycky máte 100% šanci, nebo maximální šanci, abych to tak řekl správně, na to dostat Devil Room. Takže teďka máme asi nějakých těch 136-135% šanci na Devil Room. Tak, tohle bylo skoro dobrý. Prosím, yes. Tak, když nás netrefí teďka, tak z něj dostaneme srdce. Teda, i když nás trefí, tak z něj dostaneme srdce, ale dostaneme z něj srdce a potom si budeme moct pořídit deal s ďáblem. Protože deal s ďáblem z Blue Baby stojí vždycky jenom modrý srdce. Samozřejmě, a se dostaneme dvě. A ještě HP upgrade. No tak, to je rád, herka. Tak co tam je pro nás? Co tam je něco dobrýho? Ne. Samý shitty. Ah, nevadí. Aspoň máme za prvý spousta srdcí. A za druhý teďka, když jsme... Vážně tam ten secret room není? To je divný. Nepoložil jsem tu bombu akorát blbě. Já se na to ještě jednou podívám pro jistotu. Ne, vážně tam není. Ha, tak jsem ji nepoložil blbě. Nicméně jsem chtěl říct, jo, že teďka máme šanci, že Devil Roomy budou Angel Roomy, což je taky poměrně dobrý. Jo, ha, prostě tam není. Já, pardon. Už jsem to neudržel. A musel jsem kejchnout. Aha, Curse Room, asi ho navštívím. Uvidíme, jak bude tenhle fight. Když tenhle fight bude špatně a já tady ztratím spousta srdcí, tak ho samozřejmě nenavštívím. To by bylo velice, velice sebevražedný. Ale máme tady, pokud se mi to povede, že bych se na to nějak zaměřoval, protože mnohdy je to dost těžký se na to zaměřit. Ale... Zkusíme zabít tu modrou až jako postno, víte co, pečem na to. Nebudeme zabíjet modrou až jako poslední, protože jsem si celkem jistý, že by se mi to nevyplatilo. A eventuálně bych... OK, to bylo jen tak, díky Cube of Meat. Eventuálně by mi dala damage a za tu... Co bychom z toho dostali? Forever Alone? Za tu mi to rozhodně nestojí, protože zas tak dobrý item to není. Ale zvládli jsme Envy Fight bez ztráty životů, což je samozřejmě nádhera, to znamená, že si můžu dovolit jít do Curse Roomu. A třeba tam dostanu něco, co se mi hodí, OK. Co to může být? Je to Health Down, tak to je paráda. A tady to je Bombzarky, což... taky není moc dovolí do pytle. To se mi vůbec... Ale vůbec nelíbí to, co se tady teďka stalo. Ani trošku. A tady taky není. Fajn. Co tady? Wow. Dobrá. Tak to vypadá, že nedostaneme žádný obchod tohle patro. Jako mohl bych tam mít, samozřejmě, už teďka jenom s 13 centama. Ale co kdyby tam byl nějaký skvělý item za 15 centů, no? Tak to by znamenalo, že jsem o něj přišel a že už ho nikdy v žádném dalším obchodě dostat nemůžu. Tak, tady to nevím, jak líp jsem se z toho měl dostat. Pravděpodobně byla cesta, jak se z toho dostat líp. Třeba se ztrátou jenom jednoho srdce nebo něco podobného. Už tady máme zase. Už to tady máme zase. Ale tentokrát se mi to podařilo. Tak, dostaneme ten, což je fajn. Ale tady máme nejstupidnější item, který jsme tady mohli dostat. Magneto. Ale já si ho stejně vemu. Třeba mi v něčem pomůže. Jinak je to naprosto hrozná věc. Zvlášť když máte spousta itemů kolem Fortune Teller nebo něco podobného.
tak se to vážně nevyplatí. Ale já ho přece jenom zkusím. Čas od času se má zkusit všechno, ne? Tak. Hlavně nedostat hit. Tečka. Nedostat hit, chtěl jsem říct, nedostat hit od těch keeperů hlavně. Protože... Ježiši Maria, můžete... Tak. A ty jsou tak otravný, to je hrozný. Konečně, jeden je mrtvej. Co tady ten? No, tak pojď za mnou. Neboj se toho. Neboj se toho. On se toho vyloženě bojí, podle mě. Tak, no tak. Sem pojď. No tak. Neboj se toho. Ten je hroznej. Ten je hroznej. No tak bude něco? No, uf, ale málem mě teda trefil na konci. Tak tohle bylo nepříjemný. Zase jsme měli 6 srdcí. A dostali jsme se na 2. No na 2,5, dobře. Ale to znamená, že si stejně nemůžeme dovolit žádný deal s ďáblem. Což je samozřejmě špatný. Ale třeba máme 50% šanci, že ten deal s ďáblem bude Angel Room. To znamená, že ještě nejsou všechny naděje ztracený. Úplně. Jenom tak nějak lehce. Tohle je pěkný, to znamená, že máme před sebou obchod, který navštívím. Pravděpodobně. Ha, ty secret roomy jsou opravdu... Opravdu tajný, jak tak se na to dívám. Wow. To byl Dodge a teď mě zachránila Cube of Meat. Tak, dobrý. Tady na tom pokoji je daleko lepší začínat ze strany, jak jste si mohli všimnout. Může začínat ze zhora nebo ze zdola je extrémně, extrémně vražedný. Tak co plamínek, zkusí to? Zkusil to, mrcha. Zkusil to. A asi na bose můžu jít. I když... No jo, půjdeme, co se dá dělat. Nedá se nic dělat. Stejně mě trefil, mrcha. Ale zase na druhou stranu, když mě teďka netrefí, tak z něj dostaneme... Dostaneme modrý srdce, to znamená, že si budu moct pořídit deal s ďáblem. Sice to bude na úkor toho, že nebudu mít potom žádný životy. A my jsme ho ani nedostali, takže nevadí. Měli jsme jenom čtvrtinu nějakých 136%. Dostaneme maso, což je plus ještě 0,3 damage. Takže aspoň získáváme nějakou bonusovou damage někde, když nic jiného. A tady to bude nepříjemný, ale naštěstí se mi podařilo z toho se vykroutit. To znamená, že teďka můžu jim tady uhybat. V tomhle labirintu. Tady je taky poměrně příjemný pokoj. Když začnete blbě, nebo když oni náhodou prostě jdou někudy, kudy se vám to nehodí, tak můžete ztratit spousty a spousty životů. Tak bomba, fajn. Pod náma, že by byl ten, nebo nad náma, že by byl... Wow! Ono je to uvolnilo. Ne. Aspoň tady můžeme jít do toho, do challenge roomu, ale protože máme jenom modrý srdce. A pravděpodobně... Wow, to bylo nějak moc daleko. Health down, to už nebude. Je to tears up, tak to je fajn. Item tam není, nevadí, jdeme do obchodu. Tam bude greed, ne. Není tam greed. Ale je tam tohle z toho, což si rozhodně vemu. A je tam klíč, což si taky rozhodně vemu. Steam sale je mi k ničemu, to je akorát plejtvání peněz. Tak samozřejmě... Na to můžete mít jiný názor, ale můj názor na Steam Sale je takovejhle. 3. Úbohý. 3 centíky. A ten Tears Up. Je tam znát. Je tam poměrně dobře znát. Když nic jinýho, tak s tím magnetem vypadáme aspoň dobře. Mít ho takhle na čele. Vypadáme opravdu jako magneto. A katakom si jedna. Takže doufám, že příští patro bude normálně nějaký caves, nebo něco pěkného prostě. A jsou to caves, tak to je nádhera.
Takhle, takhle se mi to líbí. Nalákáme na sebe mouchy takhle, aby na nás nemohli. Klíč je taky fajn. A tady je, naštěstí je tady normální rád, takže se nemusíme bát toho, že ty bomby můžou lítat skrz zeď, protože to je u super ráta vždycky nehorázně otravný. Když vybouchneš, ne, nevybouchnu se, když ty naváděný super troll bomby střílej přímo na vás, teda ne, přímo na vás, zaměřují se přímo na vás a lítají skrz zeď. Tomu se strašně blbě vyhybá. Tak, umřeš, prosím, paráda. Dvě bomby jsou fajn. A my se vrhneme dál, tady pozor na bodáky. Ha. OK. A jo, já myslím, že to mi za to stojí. Tak, teďka musím jenom opatrně, abych ho nevybouchnul, toho chudáka. Teď by nám to zvýšilo šanci na Angel Room. Ale já radši z něj dostanu nějaký item, pokud možno HP upgrade. Ale určitě to bude nějaký žebřík nebo tak něco. A ne, HP upgrade. Fajn. To si nechám líbit. A pořád máme peníze. Peníze na ten na obchod ještě. Máme strašně velký štěstí na srdíčka. V tomhle ranu. To rozhodně. A na druhou stranu strašnou smůlu, anebo blbý uhybání z mé strany, že je vždycky ztratím. Ale jsme na tom zase dobře. 7 modrých srdcí, tam jsme dostali srdce, který by za normálních okolností, kdyby jsme byli nějaká normální postava, tak by nám doplnilo životy do plnejch. Ale samozřejmě z Blue Baby se nic takového neděje. A máme klíč. Dobrý. Tak začínáme se trošku i doplňovat na klíčích. Tak, můžeš umřít. Děkuju. A trfím ho. Prosím. Tak, pojď. Dobrý. Takže evidentně ho můžu z téhle dálky trefovat. Což je fajn. Takže bych ho měl i zabít z téhle dálky. Jop. Tady od toho radši pryč. Jenom jednu slzu vždycky, protože jinak bych dostal zbytečný hit. Kdybych tam zůstával moc dlouho. Tak, fajn. Teďka uděláme to samý tady s tím. A dokonce dvě slzy jsem tam dostal na něj. No, sakra, se to nepovedlo. Tak pojď, kluku, ušatá. A mrtvej. Paráda. Vidíte, dokonce to na mě přitahuje i tyhle bomby. Proto Magneto není úplně špatný a já teďka velice lituju toho, že jsem si ho vzal. Ona asi nebyla dobrý využití bomby. Ale nevadí. Já jsem doufal, že to způsobí nějakou řetězovou reakci a všichni vybouchnou, což se nestalo bohužel. Samozřejmě, že by nemohlo, protože to by to muselo vybouchnout i tyhle bouchací mouchy a to nemůže, protože to je až druhá fáze, tyhle divný fistchily. Takže nevím, co jsem doufal. Asi jsem si říkal, že to mám na cooldownu, tak to chci využít, nebo něco podobného. Podařilo se mi uhnout. Tak jeden cent si můžu dovolit na to vyplejtvat, ale víc už ne. A třeba jenom kdyby tam byl nějaký fortune teller machine nebo něco podobného, tak bych pravděpodobně využil jeho služeb a zkusil z něj získat nějaký to modrý srdce. Ještě, že to jsou tyhle obyčejný gloubení a ne ty gazing gloubení, protože to jsou moc rychlí. A já jsem z nějakého důvodu poměrně dost pomalej. A nějak vůbec nevím proč pak. Já jsem věděl, že se to stane ještě k tomu, to je na tom to nejhorší. Ale stejně jsem to udělal. Nevadí, máme tuhle tu věc, kterou možná s ní uděláme nějaký techtle mechtle. Tak. Já jsem se samozřejmě nechal trefit od Gerdyho. Co bych pro Gerdyho neudělal? Můžeš přestat spawnovat ty mouchy? Tak, paráda. Teď už by to mělo být všechno.
bez problému. Tak, když se mi podaří vyhnout, sakra, když se mi podaří vyhnout, to je ten problém, když vás střílí moucha a ještě Gerdy, tak je dost složitý vyhejbání se tomu. Tohle bylo dobrý, tak zabijeme mouchy, dokud můžeme, protože máme jenom na jednu ránu, jelikož je spawnuje Gerdy a tudíž mají polovinu životu. A my nemáme damage zatím úplně k zahození, sice to není nic moc extrémního. Ale není to taky úplně špatný shot speed up. Ale aspoň máme Angel Room a za toho dostaneme prayer card. Ach jo. No nic, nedá se nic dělat. Nemůžeme mít všechno evidentně. Rozhodně ne. Ale prayer card nám dá v podstatě v každém patře modrý srdce, takže je to aspoň něco. Podíváme se, jestli tady není ten secret room. Není tam secret room. OK. Já vlastně můžu použít rovnou, na tom nezáleží. Protože z Blue Baby, když se dostanete jenom na to bílé srdíčko, tak jste umřeli. To znamená, že v podstatě o něj nemůžu přijít, aniž bych neumřel. Je ta pointa, kterou se vám snažím říct. Jdi pryč. A nebo bouchni. Ne. Dobrý, neproběhlo to úplně špatně. Tak, co je tady? 10 bomb. Víte co? Já si 10 bomb vemu, protože tohle je poměrně ještě jednoduchý challenge room. Takže mi to zase tak nevadí. Bohužel jsme se nedostali k příležitosti ukrást nějaký díly s ďáblem, protože nemáme nesmrtelnost, logicky. Jsem chtěl trefit tou Keep of Me, to se mi nepovedlo. Dvě srdce jsem ztratil, teda jedno celé srdce jsem ztratil na tomhle pokoji, to si rozhodně nemůžu dovolit. Ale stejně to dělám z nějakého důvodu. Nevím proč, co jsou další souhosti. Ty, co vykukujou. Já myslím, že jo. A dokonce vykouknul už dřív, než jsem chtěl, aby vykouknul. Ještě tam pořád máme mouchu. Tak, dobrý. To bylo tak. Fajn. Taky umři. Tak, už vás mám dost všech. Už potřebuji, abyste umřeli. Tak, neboj se toho. Ještě jednu ránu. Dokonce se nenabíjí se jednou za tři pokoje, to se mi zdálo. To by bylo asi moc silný, kdyby to tak fungovalo. Ale máme 10 bomb, takže můžu udělat tohle z toho. Ano, paráda. A můžu tady najít tuhle věc, kterou ani nebudu hrát, rovnou ji vybouchnu. A dostanu z ní modrý srdce. No, tak to je nádhera, nic lepšího jsem si z toho asi ani přát nemohl. Máme vážně štěstí na modrý srdce v tomhle ranu. Jestli si na něco nemůžu stěžovat dneska u generátoru náhodných čísel, tak je to generování náhodných modrých srdcí teda. Ale musím... A ještě jsem si na to vzpomněl, než se stala nějaká ošklivá nehoda, vypínal jsem Skype akorát. Pokud to někomu nedošlo. Shot speed up je hrozný item, zase na druhou stranu, takže ten nechceme. A půjdeme dál? Budeme doufat v další Angel Roomy, ve kterých budou nějaký užiteční itemy. Tohle je pravděpodobně ten nejhorší item, bych tak nějak typoval. A tohle se mi ani trošku nezamlouvá. Ani trošku, jak to, že jsme ještě nedostali hit, tyjo. To není možný. Tak. Už jdi pryč. A teď už nás trefil mrcha. Ne, další keepry, ne. Já je nechci, já je nemám rád. A tohle byla epesní bomba. Naprosto delikátní. Ještě pořád máme 15 centů. A tohle byl pravděpodobně špatný nápad. Zase na druhou stranu keepy mít mě zachránila poměrně dost. Tak, můžeme už ho zabít, prosím. Jak mi to hodil do běhu přímo.
mrcha, teďka to hodil do mě. Teďka mi dal 25 centů, který mi nejsou úplně k ničemu, ale ve výsledku mi jsou úplně k ničemu. Aspoň, že ke mně běží ten klíč, když nic jinýho. Tak, tohle bylo extrémně špatně. Z těch 25 centů vemu, i když je obvykle neberu. Ale co mám dělat? Wow, tak dostali jsme aspoň jedno nabití do toho. Jak se tomu nadává? Do naší prayer card, jo, jak se tomu nadává. Tak, jednoduchý pokoj, paráda, hop, použijeme prayer card. Samozřejmě, že je to nekropolis, to znamená, že je dost velká šance, že tady narazíme na masky, které budou moje smrt. Nejdřív si vyklidím tady svoji stranu, tak, a pak začnu vyklízet druhou stranu. Naštěstí už tam nejsou žádný bombeři, takže nehrozí, že by rozbili tamhle toho vínko a z nich vylítla ta moucha. Což se mi samozřejmě velice líbí, tak pojď přímo do rány. Nádhera. Zničíme tohle. Tak ještě ne, evidentně, zničíme to teďka. Vlezeme pryč, vrátíme se zpátky. A dostaneme speed up. Wow. Dobře. A dneska to jde nějak proti mně, co se týče itemů, teda. Co s tím udělám? Asi nic. A nebo se tady nechám trefit opakovaně maskou prostě. Ještě jednou se s ní nechám trefit. A já jsem nějaký dobrý dneska. A nemůžu s tím absolutně nic udělat. Absolutně nic s tím nemůžu udělat. Tak. Už nic jinýho. Tak zabijeme toho pavouka aspoň. A tady není nic užitečného. Podíváme se, jestli tady není nějaký záchranný secret room. I když nevím, co by tam muselo být, aby mě to zachránilo. Hop, tak. A je tam chlapec. Paráda. Dobrá, tak one up je jedna z těch věcí, která by mě mohla zachránit. Aspoň při nejmenším, co se týče nějakýho... OK. Zůstalo nám to bílý srdíčko, aspoň vidíte? A tenhle chlapec by nám mohl pomoct a zastřelit ty batlikry. To by se mi vážně zamlouvalo. S druhou stranu by nám taky mohl uškodit. A nemají tyhle ty paní jezdit náhodně? Nebo taky nejezdí náhodně a jezdí po nás? A klíč, věra, Magneto. Teďka jsme konečně našli jeho váhu. A dokonce nám... jsme nedostali damage. Jak jsme to udělali? Asi Cube of Meat bych tak typoval, že v tom má prsty. Ale dostanu modrý srdce, což je paráda, vidíte, akorát se tak pěkně proměnilo, takže pořád si můžu dovolit nějaký deal s ďáblem. Tak. Dobrý, to bylo jen tak. Když jdete úplně sem, jo, tady myslím takhle ke zdi, tak ty paní zleva na vás nedostřeli. Mimochodem, tak. Já tu truhlu chci. Takže ji taky otevřu. Health down pilulka, ne? Telepils. Tears down. Paráda. Úžasný. Tak. Hodíme jim tam bombu. Zabijeme je prostě takhle. Nechce se mi s nima patlat. Další tears down. Ale chariot. Takže. Teďka, když Bůh dá. Což pravděpodobně nebude tady. Fuck. Já jsem chtěl totiž ukrást deal s ďáblem, pokud vám to nedošlo.
a se svojí chariot kartou. Ale bohužel nic takového se nekoná. Protože nemáme, možná jsem ji měl akorát prostě použít tady na tom pokoji. Ach jo. Tohle taky nevypadá vůbec dobře. A on mě stihnul zastřelit, mrcha? To není fér. To není fér, vůbec to není fér. Dneska to není fér. Ale, já jsem si na něco zvyknul, takže... Isaac... Prostě... Nebejvá fér. Tak. Dobrá, zabili jsme jednoho aspoň, zabili jsme druhýho. Dostaneme Book of Sin, modrý srdce z něj dostaneme. Paráda, já to říkal. Angel Room, tam bude Sacred Heart. A... A my... Můžeme jít do dalšího patra. No vidíte, to bylo přesně to, co mi chybělo. Já jsem si zapomněl totiž říkat, co chci za itemy. Tak. Dobrá. Teďka hlavně se nenechat už zbytečně trefovat. Fajn. Ani nevím, proč to vyklízím, protože by tady mohly být masky. To znamená, že tady nechci... Jo, vím, proč to vyklízím. Protože jsem chtěl dostat nabití do naší prayer karty. Proto jsem to vyklízel. Tak. Můžete, když tak naváděný střely se navádět na ty... Fajn. Dostaneme hned další srdce. A už na tom nejsme... Zase tak špatně, znova. Máme Sacred Heart, naváděný střely. Spousta damage. Teď dostaneme ještě spousta věcí tady z toho. Chlapce. Sice je tady opět Necropolis. A dostali jsme jenom černý srdíčka, nevadí. Sice je tady opět Necropolis, což pravděpodobně znamená spousta masek. A s těma se bude vypořádávat blbě, když máme naváděný střely. Ale to se nedá jíst dělat. Zase na druhou stranu, tamhle máme, když nic jinýho... Wow, fuck. Já jsem neviděl, že střílí dozadu, mrcha. Když nic jinýho, tak tam máme spousta modrých srdcí. Tak, fajn, to se mi líbí, co je naše karta. Tower, to se mi moc nelíbí. Ale budíš. Wow, D6. A to se mi líbí. A Lemon Miser, to se mi nelíbí. Takže. Uvidíme, jestli nám k něčemu ještě pořádně D6 bude, protože samozřejmě teďka už moc itemů neuvidíme. Ale ty, který uvidíme, tak si zase budeme moct přizpůsobit kompletně. No nebo ne úplně kompletně, ale... Budeme si je moct hodně přizpůsobit tomu, co se líbí nám. Pomocí D6. Což je fajn. Takže to jsem rád, že jsem jí dostal. Nedostali jsme v minulém nebo předminulém runu taky za nějakýho Judise nebo Kejna D6. Poslední dobu se to dostává hodně často. Že za ne-Isaacovský charaktery dostávám D6. A tenhle je naštěstí pomalej. Takže bych se neměl nechat trefit. A možná nám daruje i podle té barvy... modrý srdce. I když to asi ne. To bych po něm pravděpodobně chtěl moc. Tak jsem se málem nechal trefit od tamtoho. Bylo to nahoru dolů tenhle run, ale nakonec jsme celkem nahoře. Jsem hodně zvědavej, kam to povede. Ani nevíte, jak zvědavej. Nikde tady není. Secret room, OK. A bean taky nechceme. Dotkneme se ji a vrátíme ji zpátky, aby se nám tam neobjevila už. Problém je v tom, že se nemáme jak vyteleportovat z boss fightu s mámou. Takže tady na tomhle patře rozhodně neuvidíme ten.
fuck, já se nechám trefit mouchou. Ah, mouchy jsou můj největší nepřítel, to vypadá. Teď mě zachránila Cube of Meat. A já jí za to děkuju. Tak. Teď lituju toho, že nemám ten shot speed up. Jsem si ho měl vzít pravděpodobně. Counterfeit pen, já máme šanci, že vždycky, když se bereme nějaký peníz, tak 50% šanci, že navrch se bereme ještě jeden. Fuck, to jsem nechtěl jí zastřelit, ale to se nedá nic dělat. Zabijeme. Já se na to musím soustředit, proto si tak nějak divně zpívám. To je moje soustředěné zpívání totiž. Tak. To chci dotáhnout aspoň někam daleko. Když na... to je věta. Aspoň někam daleko to chci dotáhnout. Když už nám Isaac poměrně slušně přál. Víte co, já půjdu zpátky a rerollnu to, i když pravděpodobně možná je lepší nechat si to na boss fight s mámou, ale co. Já to rerollnu tady a dostaneme D20. Takže teďka pravděpodobně, kdyby se mi podařilo najít ten, najít secret room, jakože to není zas tak nemožný, tak se tam podívám a použiju tam D20. Tak, tady nikde není. Fajn, tak ji vrátíme zpátky. Asi se na ní vykašleme. Jsou tady někde? Jo, tady. Tak, rerollneme tohle. Fuck! To je smůla. Tamto srdce se rerollne do červeného srdce. A to, co se rerollne do zlatý truhly, k tomu se nemůžu dostat. Nevadí. Já se přesto nějak přenesu. Třeba získáme lítání na tomhle patře a ještě budu schopný otevřít. To je velice nepravděpodobný. Ale já měl jsem to použít tam, kde vlastně nám Gluttony dropla ty dvě červený srdíčka, co? Neměl jsem to používat tady, protože jsem věděl, že... No, když jsem nevěděl, mohlo to být modrý srdíčko a to by můj Magneto to ke mně potom přivolal, takže... Těžko říct, jestli to bylo špatný, nebo... No, asi to bylo špatný rozhodnutí. Rozhodně bezpečnější rozhodnutí by bylo udělat to u té Gluttony. Tak. Dobrý. Všichni jsou mrtví, fajn. Ne, tyhle ty pokoje... Já nesnáším. Ne. Fuck. Tak. Zabije všechny. Protože myslím si, že sem nedostřelíš. Pokud se nemýlim. Teďka už jsou všichni mrtví. Dobrý. Co je tady? Nějaký peníze, aby za to D20 ani pořádně nestálo. Protože tady byly 3 itemy, tam v tom pokoji byly 2, takže... Je to asi v podstatě jedno. A ještě jsme nenarazili na obchod. Wow, OK. Tohle bude problém. Tohle bude... Pravděpodobně... Ah, dobrý. Tohle je ideální pozice, ve které chceme být. Tak, fajn. Jsou mrtví. A já můžu rerollovat a taky, že se tam vrátím a rerollnu to. Protože to je... Jediná věc, která mě teďka drží, no ne úplně jediná, ale jedna z mála věcí, která mě drží nad vodou, je to, že máme D6 a můžeme rerollovat. Spousty červených srdcí, ani jsem si je nezasloužil. Mám takovou touhu říct Isaacovi, aby mi je nedával, skoro až, protože samozřejmě, když jsme Blue Baby, tak nám jsou úplně k ničemu, tak... Spelunkerhead, víte co, já už se ho vemu, už se mi sem nechce vracet. Odhalí nám všechny secret roomy, sice se nebudeme mít cestu, jak se do nich dostat pořádně, pokud nebudeme mít žádný bomby, ale aspoň budeme vědět, že tam jsou. Samozřejmě nám odhalí super secret roomy, což je taky paráda, kdybych měl bomby, kterým bych se tam mohl dostat teďka.
Asi chci pošetřit. Wow. Už nedostanu víc damage ještě. Teďka bych si měl pošetřit tu bombu, kdyby tady byla někde nějaký modrý kus skály. Samozřejmě, takový je plán. Co je tady? Kompas a modrý srdíčko. Parána. Všechny velice užitečné věci. A já vím, že tamhle je máma. Snad tam je ještě jeden bojovací pokoj, aby se mi nabila D6, ale nebude to úplně nic extrémně hroznýho, když se mi nenabije. A víte co? Proč ne? Hop a hop. Tak, a už vím proč ne. Přesně kvůli tomu, ale tu bombu jsme dostali zpátky, aspoň když nic jiného. Takže to mohlo být rozhodně horší. Tady ta máma bude spawnovat strašně moc nepřátel. Aspoň takhle to u ní vždycky bývá. Ale teď se jí do toho nějak nechce. A já jí do toho rozhodně nebudu kecat. Tak. Dobrá. Vrátíme se tady zpátky zase. Na. Jdi pryč. Fajn. Tohle proběhlo úplně úžasně. Líp to proběhnout nemohlo. Nestratili jsme žádný životy. A můžeme se vydat do dalšího patra. HP upgrade jsem nepotřeboval rerollovat samozřejmě. A já mám bombu, tak se sem podívám. Proč ne, tady na tom patře stejně nevidíme, který skály jsou modrý a který nejsou modrý. A co bys nám mohl dát, co je užitečný? Pravděpodobně asi absolutně nic, Steam Sale. A Steam Sale je užitečná, protože ji můžeme rerollnout do Liver. Yes, a já jsem ho měl farmit. Já jsem si to neuvědomil, ale... Takže proto jsem to nedělal. Ale dostali jsme Liver, což jsou... já jsem nějaký pomalý. Což jsou prostě dvě srdce a doplnění doplných životů za normálních okolností. Bez žádných záporných stránek, což se mi samozřejmě líbí. Komu by se to nelíbilo, dostat tolik srdcí bez žádných záporných stránek. Většinou to je třeba u lardu tohle a tam vás to zpomaluje, ale liver ne. Raw liver prostě a nekompromisně vám přidá srdce. Dvě. Samozřejmě máme Polaroid, to znamená, že... Wow, shit. To znamená, že... Něco to znamená, že dostáváme nesmrtelnost z toho, z... Vždycky, když nás něco trefí, což je samozřejmě pěkný. Viděli jste to v minulém pokoji. A celkem nám to pomohlo, ne nějak extrémně hodně, ale celkem ano. Tak, no tak, navádějte se, kucí. Nebojte se toho, já si vemu klíč. A hned půjdu na bose. Proč ne? Použiju tady Tower kartu. Protože jestli se to někde hodí, tak je to tady. A dokonce se to i vyplatilo, mám takovej dojem. Ne? Já jsem nedostal hit. A, oh shit. Už jsem si říkal, že tady na tom pokoji dostanu damage. Reroll. Box, to znamená modrý srdíčko. Oh yes. Co je tohle? Tears up, paráda. A full, to nás teleportuje zpátky tam, kde jsme začínali patro. OK. Tady máme arcade, což by taky mohlo být poměrně užitečný. A jdi pryč, co mě trefilo? Něco mě rozhodně trefilo a já to neoceňuju. A teď už zase všechno mrtví. Tak, tady bude HP upgrade. A shot speed up zároveň, což se nám líbí, že jo. Ale nechceme tady bojovat samozřejmě. To znamená, že půjdeme pryč. Hodně rychle. Zkusíme... Wow. Tak, dobrý, to se povedlo. To nebylo úplně špatný, to nebylo. Já jsem se zasekl teďka, což pravděpodobně bylo dobře pro mě, jinak bych tam vlez na to červený na zemi. A to by nebylo pěkný. Curved Horn. Já jsem někde nechal Polaroid. Jo, u toho boxu. Ach jo. To se dá nic dát. Půjdeme zabít ďábla, hold.
To se stává. Já myslel totiž, že z toho boxu padnul Polaroid. A ono mi to hodilo tu fish head. A já jsem totiž, já vám to řeknu. Já jsem si myslel, že z toho boxu padnul Polaroid, tak jsem si říkal, že máme dva, to znamená, že o ten druhý se nemusím starat. Ale evidentně nám ten box dal fish head, což je nepříjemný. Ale stejně si říkám, no již možná bychom... dobrá orbitální ochrana, možná bychom měli na Isaaca šanci, kdo ví. Teda na Blue Baby. Těžko říct, pravděpodobně asi spíš ne, ale... Tak zabijeme ďábla aspoň, pokud se mi podaří ho zabít samozřejmě. Může nějaký to srdíčko být když tak modrý? Kdyby to jako nebylo příliš velký problém pro vás. Klíč teďka taky už nějak nepotřebuju. Dobrá, tak modrých srdíček se asi nedočkáme. Fajn. Jdeme pryč. Tady máme item na rerollnutí, což je paráda samozřejmě. Vidíte ten shot speed up? Hned to lítá daleko, daleko líp. Což je super. A tu nechceme holku, tu tam necháme. A jděte pryč. Tebe, na tobe si smosnu. No, tak evidentně si budu muset smosnout na všech najednou. A nemůžu si moc vybírat. Dobrý. Nebylo to za dveře, bylo to za hovínko, který jsem absolutně neviděl. Samozřejmě máme Curved Horn, který nám přidává 2 damage, což extrémně pomáhá. Je to ale na úkor toho, že nemůžeme jít na Blue Baby. Ale to se stává. To se občas stává. Tak, zahrajeme si vás, kucí. A třeba mi dáte něco užitečného jako klíč, který nepotřebuju. Nebo jako bombu, která se na mě bude navádět. Aspoň, že se navádí pomalu. Plná orbitální ochrana. Tak to je rozhodně potěšující. Zase to nebylo modrý srdce. Když dostaneme modrý srdce, normálně máme šanci 1 z 10. Myslím, že tu šanci už jsme si vybrali v průběhu tohohle ranu teda. A tady z těch žádný modrý srdce nevymámíme, jak tak vypadá. Hop. Zase nic. Nechám si 15 centů. Ale tohle je v podstatě modrý srdce. Protože ho musím donést do dalšího patra, jinak umřu. A já půjdu dál, asi jo. Nic jiného mi nezbývá, než jít dál, teda zbývá, mohl bych ještě tam pořád dál hrát, ale to se mi nějako nechce. Orbitální ochránci mě zachránili. Dobrá, zabijeme tě Quibov mítem, to bude pravděpodobně to nejjednodušší. S 3 bombama se podívám sem. Třeba tam bude Fortune Teller Machine. A je tam. OK, tak jdeme hrát. A já jsem úplně zapomněl rerollovat ten item, který tam je. Joker nám nepomůže, pokud se nemýlím. No rozhodně ne. Tady na tom patře by nás instantně mohl dostat do toho. Maggie's Fate. Jiná. Tady na tom patře by nás instantně mohl dostat, pokud se nemýlím, do... v podstatě do Shoulu. Víte co? Když už to je takhle, já ho zkusím pravděpodobně použít v Shoul, Joker. Protože nevím, nejsem si úplně jistý, co se stane. Ale myslím, že to nebude nic katastrofického, ne? Co? Nic neříkáte. Tak já nevím, co si mám myslet. Snad ne, snad to nebude nic extrémně hroznýho. Monster Manual taky nechceme. Ale když už jsme tady a máme tu World kartu a máme spousta damage, tak zkusíme párkrát rerollnout ještě ten manual, ne? Protože to rozhodně není item, který bych si sebou chtěl vzít do hrobu nebo do Shoulu. Ještě k tomu. A tady to známe. Známe, a je to Tears Up. Tak to jsem rád, že jsem si sem proto došel. Do toho vůbec nelituju. Tohle bylo dost jen tak teda.
Shit, já jsem do toho naběh. Jinak by mě to netrefilo. Nevadí. Ale máme D6. Tak. Nevím, jestli mi to stálo za to srdce celý. Spíš asi ne. Ale to se nedá nic dělat. Občas musíte riskovat tu Isaaca, abyste z toho vymačkali ovoce. A teďka jsme z toho získali Mr. Mega. Tak to není úplně zas tak hrozný. A já víte co, nepůjdeme do Shoalu, tam jsme byli nedávno. Půjdeme normálně na Isaaca, ne? Zkusíme dát normálně Isaaca. Takovej je můj plán a já se toho budu držet. Tak, zabijeme tebe. A zabijeme tebe. Vezmeme si klíč. A půjdeme na It Lives. Hlavně nedostat damage od laseru. Tak. Mr. Mega tady odvede dobrý kus práce, bych tak nějak typoval. A naše damage rozhodně není k zahození. Ale je to hlavně díky tomu Curvedhornu samozřejmě. Ten nám pomáhá celkem extrémně hodně. Tak, teď už by se měla dostat do fáze, kdy bude střílet bomby. Což je pravda. A tentokrát mi to po dlouhý době vadí, protože neumím lítat. To znamená, že nechci šlápnout na nic červeného na zemi. A my půjdeme na Blue Baby. Uvidíme, co pro nás má. Nejdřív, ale... OK. Stejně nemám co jiného, co bych dělal s těma... s těma klíčema, tak můžu rovnou otevřít tohle sto. A spousta penízků. A použijeme Jokera, ale samozřejmě až potom, co budu mít nabitou D6. Fajn, ne, ono to vybouchne, já jsem zapomněl, že mám... Ne, nevybouchne, dobrý. To muselo být rozhodně jen tak. Takže, já mám plán, který vám zatím ještě neřeknu. Ale musíte mi věřit, že tam je. Rozhodně mám plán. Tak. Můžeme z tebe dostat něco? Prosím. Něco užitečného, pokud možno. Nic. Chlapče. No tak, nebyl mi žádný trinket nechceme, protože lepší už neseženeme. Ale nějaký modrý srdce náhodný bylo pěkný. Nebo třeba 4. Stačí si o to říct. Já jsem se s Isaacem něco naučil, takže stačí si o to říct a pak to dostanete. Tak pojď modrý srdce. Ale zase to nesmíte přehánět teda. Fork rozhodně nechci. To doplňuje červený srdce, takže to mi je duplovaně k ničemu. Judas's Tongue. Všechny díly s Ďáblem jsou za jedno srdce, ale platí to jenom u červených dílů s Ďáblem. A z Blue Baby dostáváme jenom modrý, takže... nám to je úplně jedno a Judas's Tongue rozhodně nechceme. Tak pojď, ještě jedno z tebe vymámím, ne? Aspoň. Jako lepší šanci na získání modrých srdcí než tady ten Fortune Teller Machine už nedostanu. To znamená, že rovnou můžu aspoň všechny peníze vyplejtvat tady, když nic jinýho. A vypadá to, že se asi tak stane. 33 centů. Za jedno modré srdce. Tak, už jsem si modrý srdce koupil i levnějc někdy. Tím jsem si celkem jistý. Nicméně. Jednoduchý pokoj. Takový rád vidím. Máme D6, podívám se, jestli tady není item. Není tady item, zlatá truhla. A já se půjdu odjokerovat pryč. A co udělám? Ježiš, já jsem blbej. Že jsem blbej. I když vlastně to je jedno. A je to jedno. Tak, já se nechám trefit. Budu mít nesmrtelnost Ne, já nemám vlastně nesmrtelnost Já jsem si neuvědomil, že nemám Polaroid. Ježiš, já to teda vedu. No, nicméně Pek nám dal dvě modrý srdce a ještě půl damage. A ještě nám dal Tears Up. Takže, Max's Head. Fajn. Naše slzy jsou naprosto monstrózní teďka. Jediný problém je, že mám hrozně málo srdcí. Normálních. Ach jo. Ale,
Zase dáváme poměrně slušný damage. To ne, že ne. Ach jo. Tak jdeme na něj. I když to teda moc nevidím. Co si budem nalhávat. Možná, kdybych použil nějaký bomby trošku na něj, tak on by si to rozmyslel. Tak. Dobrá. Jde, už je ve třetí fázi a teďka ho prostě zabijeme. Tak jo, tak. Tohle byl divný rán. Nezapomeňte hodit videu like samozřejmě. Já myslím, že bychom Blue Baby... No, těžko říct, jestli bychom ho porazili. Nevím. Já vám děkuji, že jste se dívali. No, házejte tam like, jak se vám zlíbí. Pokud se vám samozřejmě video líbí. Máte to i s rýmem nakonec. A uvidíme se příště. Mějte se.